Tak dobrý den, vítám všechny, kdo jste zavítali na toto video. Karta Mnoho cest nám připomíná, že je jenom na nás, jaká naše cesta životem bude. Zda půjde o cestu utrpení, cestu moudrosti či cestu blaženosti. Vždy záleží na vašem přístupu a na úhlu pohledu. A neb, když máte dva kameníky opracovávající kámen a jeden na vaši otázku, co dělá, řekne, zpracovávám kámen do kvádru. A ten druhý vám odpoví, stavím katedrálu. Cítíte ten rozdíl? A neb, když dva dělají to též, není to to též. Takže ať vaše cesta bude jakákoliv, nebojte se vykročit ze své komfortní zóny. A přestože se cesta zdá někdy neproniknutelnou, dovolte vesmíru vést vaše kroky tmou. A pokud nevíte, kam právě jdete, k cíli vás vždy zavedou všechny cesty. A cesta životem je sama o sobě cílem. Tak si ji užijte.